vyloženě vytáhla ten nejtvrdší kalibr a prohlásila: a starostovi nedám ani lizátko. Víte proč? Protože mě řekl, že sánklovat nebudu, ale můžu se jít klózat. Takže co mě k tomu poví, starosto? Richtářu, já se tentokrát z toho vylžu velice snadno, protože zpráva pro
pro všechny děti. Já nepředpokládám, že my dva bychom spolem ještě někdy saňovali. Ale zpráva dobrá pro všechny děti je ta, že náš ikonické hanácké kopec, naša hanácká sjezdovka zůstane zachovaná a nejenom to, jakmile stavaři vypadnou ze stavenišťa, tak protože vždycky, když se kopou základy, tak vždycky přebývá nějaké hriny, tak my jsme s něma dokonce domluveni, že nám ho navrší a kopec bude naopak ještě větší. No tak teda. Dobře, máme slíbený na příští rok, takže víme, na co se budeme soustředit. Takže podívej si, ale přesto, starosto, ta sestava, co tam byla, já nevím, co to tam bylo, kdo to podepsal teda, tu partiu, povedl jsem husárský kousek, překopli kábel elektrický, pozasinala půlka města, všude to houkalo, piskalo, já nevím, co to je za lidi, kdo to podepsal. Kdo to podepsal, tež podepsal jsem to já, ale uznajte, že co já nadělám z radnice s nějakým káblem, no tak chyba se stala a já trochu tuším, co teď bude. Ne, neboj se, starosto. Ty budeš mít chvilku pokoj, ale aby z toho nevyšeli tak levno, tak nedostaneš letos na gatě, ale kromě těch beček slíbených ještě zaplatíš 200 ve zlatě. Souhlasíš? Dobře, já to nechám na tobě, já jsem byl připravený na nejhorší. Já jsou tu vyplácené pravidelně každý rok, ale pokud se obendeš letos beze mě, pravda je, byl tu pan hejtman, já myslím, že vyplácení bylo dost. Já ten trest přijímám. Tak, děvčata, zkasírujte si pana starostu, no a na závěr. Kdo by měl dostat? Ten, co ti ujel s tou harmonikou, už je tady? Není, tak už zaspát. A tak utekl, tak nic, takže už víc trestat nebudem, takže já bych to vzal, že hody jsou zahájeny, všetci se tady dobře pobavte, užijte si to, hlavně nezapomeňte na to hodovou meno, na to kačeno s tím zezelím a s knedlíkem, bavte se, užívejte si, prostě ať jsou kojetinský hody dobrý, tak jako každý rok. A ještě jedno, či jsou hody naše, tak si to užijte. Hode naše, hode, pojďme stará do hospody, hoja, hoja, hodem tam do rána tancovat, holáňa, hoja, hodem tam do rána tancovat, holáňa, hoja,
chlapy dobře dojili. Telátka se rodily. A kačenky a slepičky se množily. Takhle naše hane, máme brané koně. My se ráno aj večír postaráme o ně. Kluci si zarajtovali a co mi? Tož to jsou hody, když nás ani nevezmou do kola. Však nevrblé, kačenoš, teď už idem. A máte vůbec na muziku? Váže, že máme. připomínáme, ale pravda je to jasný, že v čele už je požních. Polalo jsou zesečený. Tak jsme nachystali písničko Dež naši mlátil, ve které se zpívá, že ne každé byl hr do té žní a do té práce. A převezli jsme sebou mladýho harmonikáře, dáváme mu prostor mládí vpřed,
co vám dneska zachránil to vyplácení půjčením té harmoniky. Což doufám, že nám to bude tak dobře hrát, jak ten z Bezměrova, Tož jdeš naši mlátile. Jož se nevrátím, co pak te běžíš, když te znemlátil, jož jsem na cestě, tož se nevrátím. Orale, kopale, já jsem si ležel, zpívale ve skale, také jsem běžel. Orete, kopte, já jož nemůžu, zpívejte ve skete, já vám pomůžu. Orete, kopte, já jož nemůžu, zpívejte ve skete, já vám pomůžu. To byl boční náraz zákeřný, člověče. Ale on člověče vidí ženskou a už jede po ní, jak slimák. To má po mamce, že jo? Já jsem si to myslel.